Krásné dobré ráno, vítejte u dalšího vlogu. Dneska je pátek a já dneska začínám svůj den tím, že jedu na kosmetické ošetření do La Perfect Verče, ke který jsem jezdila na to ošetření na celulitídu. A ona má teď novou službu, dělá tam ošetření dermapenem, což, jak jsem zjistila, když jsem si o tom začala zjišťovat, je poměrně dost populární ošetření. Ten dermapen má docela dost salonů v Praze. Já jsem se i na to ptala na Instagramu ve stories, protože jsem byla zvědavá, jako jaký si mají lidi zkušenosti, jak na to reagují, a přišlo mi dost jako fakt super ohlasů, co jim to všechno jako vyléčilo, vyřešilo. A tak já teda ne, že bych měla nějaký jako super problém, u mě jde spíš o nějakou jako prevenci stárnutí, takovou jako neinvazivní, protože si ještě do sebe nechci dávat nějaký jako botox nebo něco takového. Myslím si, že na to jsem ještě jako mladá, nebo nemám prostě tu potřebu. Ať si každý dělá, co chce, každý má samozřejmě ve 30 tu pletinou, ale já si myslím, že jí mám jako fajn ještě. Vidím už nějaký počáteční vrásky, takže si říkám, že tady to ošetření bude fajn a jsem na to zvědavá, co to se mnou udělá. Tak já razím. Kávnem CBD. Prostě jakoby zabalenou tu, že je fakt jako sterilně balená, jo? Dá se to? Úplně v pohodě. Jako není to nic příjemného, no, je to nepříjemný, no. Ale není to jako, že bych tady jako skučela. Tak, v pohodě. Červenoučka. To je dobrý. Jsem se ze salonu plížila do auta a úplně jsem si vzpomněla na tu scénu ze Sexu ve městě, jak měla Kerry křest knížky a Samantha šla na nějaký takový ten peeling a šla na ten křest s tím kloboukem, s tím závojem. Tak jsem říkala, že jsem se taky měla vzít nějaký klobouk. Ale ne, tak hrozně. Ono to schladne. Je to teď takový jako teplý ten obličej, ale ono to schladne a sklidní se to, takže o to se nebojím. Ten dermapen, to jsem vlastně neřekla předtím, kdo to neznáte, tak je to jako mikrojehličkování. Je to takový pero, ze kterého jakoby vylítávají jehličky a ty vám vlastně jako bodají do pleti. Zní to děsivě, ale není. A ono to vlastně v té pleti vyvolá reakci a ta pleť se začne jako hojit, začne produkovat víc kolagenu a napravuje se v podstatě. Jako používají se k tomu samozřejmě další nějaký jakoby produkty při té proceduře, plus já mám i produkty, Verčata má takový nějaký jakoby kit, nebo se dají koupit jako celý balení, je tam víc možností, ale je potřeba kolem toho ošetření, hlavně jako po tom ošetření, používat prostě speciální produkty na to určení,
Jednak, aby se ta pleť jako nepodráždila po tom ošetření, druhak, aby se jako posílil ten efekt. Takže to mám tady informace k ošetření a všechno a přímo jakoby pod tou Dermapenovou značkou mám jako takovou sadu produktů, čištění, sérum, krém a tak, kterou vlastně teď budu používat jako po tom ošetření, aby prostě všechno bylo v pohodě, aby se ta pleť hojila tak, jak má a aby se co nejvíc jako posílil ten omlazující účinek. Jinak ono to řeší jako spoustu věcí, neřeší to jenom jako stárnutí a vrásky, ale je to skvělý na akné, dá se tím řešit různý pigmentový skvrny, jizvičky, růžovka, spoustu různých jako opravdu jako problémů s pletí to řeší. Já právě ještě než jsem na to šla, tak jsem právě si o tom zjišťovala, koukala jsem na to a viděla jsem spoustu fakt jako neskutečných fotek před a po. Já vám dám dolů stránky přímo na jakoby Verču, na salon jako Verči na La Parfait a dám vám tam i stránky jakoby tý značky Dermapen, abyste si prostě mohli na tom něco zjistit. A prostě jsou fotky jako před a po a je to jako neuvěřitelný, co to dělá jako po pár ošetřeních tím Dermapenem, jaký jsou na té pleti změny. Takže jsem zvědavá, co to udělá se mnou. Já bych měla očekávat prostě tu pleť takovou víc jako sjednocenou, projasněnou, rozzářenou a omlazenou. To je takový jako nějaký efekt, který bych měla očekávat já. Takže se těším. A nebolela, to já nevím, jak to jako popsala. Je tam nějaká možnost dát nějaké jako umrtvení předtím, to já jsem neměla a jako bylo to úplně v pohodě, prostě tak to tak jako škrábe, jako necítíte, já tím, že jsem jako tetovaná, tak tohle je pocit jako u tetování, akorát s tím rozdílem, že to prostě trvá 5 minut. Jako to celé ošetření trvá díl, protože tam máte spoustu různých příjemných věcí okolo, masáž pleti, čištění, pleťová maska, tohle všechno je prostě super, ale to samotné jako jehličkování trvalo opravdu jako 5 minut, byla to strašná rychlovka a tím, že prostě jsem zvyklá bejt na tetování si 2 hodiny, je jako něco jiného, jestli je to v obličeji nebo jestli je to třeba ruka, ale opravdu prostě za mě to bylo jako úplně v pohodě, já jsem se toho nějak předem nebála a myslím si, že se toho nikdo jako nemusí bát. Není to příjemný, ale není to jako, že bych tam byla zatnutá, že by to byla nějaká jako bolest, to určitě ne, úplně v pohodě to bylo. Úplně cítím, jak ten lůč je horkej, tak teď mě čeká takovýto období, kdy se to bude celý jako hojit, bude se ta pleť dávat dohromady, občas jakoby tím, že tam vzniká nějaká ta reakce, tak se může objevit, mi říkala Verča, sem tam třeba někde nějaký pupínek, ale potom si to všechno sedne a po nějakých třeba 10 dnech bych měla vidět výsledek. No a je 11:45, pěkně jsem se tam teda zdržela, takže já si jdu dát v oběd a jdu se pustit do práce. Ve 2 mám trénink, tak potřebuji do té doby ještě stihnout nějaký počítačování. Zpátky v autě, v obědě jsem nasadila trysko tempo a docela dost jsem toho stihla, což je fajn. No a teď už jdu na ten trénink. Máme teď takový to perný předsoutěžový nasazení, různě prodloužený tréninky, zítra máme ještě soustředění se 2 skupinama, takže se těším. A příští víkend máme první soutěž, říkám to správně? Jo, příští víkend, příští neděle máme první soutěž. Se těším. Už aby byla ta první soutěž za náma. Jakmile už bude jako první soutěž za náma a už to bude jenom o tom, jako že další soutěž, startovní tady, to, tak už to bude dobrý. Ale teď je to taková ta fáze, že ještě nedorazila část kostýmů, jo, takový to jako všechno se to honí na poslední chvíli, aby jsme to ještě stihli, aby jsme to ještě zvládli. Ale věřím, že to zvládneme, protože jsme to zvládli prostě vždycky. Tak já jedu, protože bych mohla zvládnout, aspoň přijet na ten trénink včas, v první řadě. Sushi pátek, ten jsme hodně dlouho neměli a jdeme koukat na Survivora, ale... Dobře, tak pozdrav Luťáka do vlogu. Zdravím tě, Gumis. A budeme koukat na Survivora, ale ten začíná za 20 minut, takže na ní musíme počkat. Dobré ráno, v obličeji, já jako vidím, že je ještě takovej trošinku jako červený, ale jenom lehce. Pokračuju tady se svojí special péčí o pleť, dostala jsem celý takový list s pokynama, co, kdy, jaký dny v návaznosti používat. V noci mě proudilo jako svědění na té pleti. Ta pleť byla pak jako teplá a začala mě svědit. Ale já jsem vstala a nastříkala jsem si na ní termální vodu, jakože mám používat tady ty special produkty, a věřím, že termální voda určitě nic neudělá, takže
jsem si na pleť nastříkala termální vodu, abych to trochu schladila a pak to bylo dobrý, pak jsem znovu usla. Pak tam dávám ještě tady ten Cover Recover, což je takový jako tónovaný, hlavně to má SPF 30, protože ta pleť jak je jako narušená, tak je hlavně potřeba se na sluníčku chránit a on je i jako tónovaný, ale ono ho stačí malinko a on se jako na té pleti rozetřet. Takže ten vetřu do pleti kvůli tomu SPFku a i jak je tónovaný, tak trošinku zakryje, sjednotí to začervenání. Tak to teď používám přes den místo make-upu, nemůžu se několik dní vlastně nalíčit, to má je klasicky, nebo takhle, můžu si dát řesenku, můžu si třeba dát nějaký gel jako na obočí, ale nemůžu úplně používat jako make-up korektor a tak. Dneska mě čeká dopoledne strávené v tělocvičně. Škoda, když je tak krásně, ale nevadí. Já už jsem se radovala, že už jako bude jaro a pak mi Jenda ukázal, že se má příští týden zase nějak ochlazovat a že dokonce příští víkend má být jako nějak úplně nula a sněžit a to mě pěkně štve. Já jsem říkala Jendovi, já říkám, no jo, no, to se nedá nic dělat, aprílový počasí a Jenda, to není aprílový počasí, to je 3. zima. Takže tak, doufám, že to bude jenom nějaký krátký období a nebude to trvat moc dlouho. A nenastydnu z toho, protože jsem 1. na apríla objednaná znovu na ten piercing, takže už mi to klapne a já do toho hojení dostanu rýmu, tak budu fakt naštvaná. Já doufám, že už bude hezky. Lupnu si žvejku a jdu na to. Jsem doma. Je 1:45. Já jsem ještě na nákup, mám brutální hlad, ještě tady mám kvůli poslední krabičku od Jendy, že jenom přihřeju. Na nákupu jsem si koupila kafíčku po obědě Fidorku a nedovedete si představit, kolik síly mě to stálo, abych ji do sebe nenatlačila hned ve vteřině, jak jsem byla za toho krámu. Tak, to si přihřá krabičku, Fidorka až pak za odměnu po obědě. Umyla jsem si hlavu. Já jsem si umýt už ráno a říkala jsem si, že před tím tréninkem to nemá cenu, takže jsem si před tréninkem tak akorát sepla mastný drdol a teď jsem si umyla hlavu a natočím si ji 3 lmou, abych měla aspoň hezký vlasy, když už ten obličej vypadá nic moc. Já to jako vidím, já nevím, jestli je to vidět na té kameře, myslím si, že jo. Je to prostě pořád jiný odstín, nedá se říct, že by ten obličej byl nějaký úplně červený jako, ale je takovej do červena. Je to znát, že je to ještě podrážděný, že to musí ještě sklidit ten obličej, plus nemůžu se normálně namalovat, takže si udělám aspoň vlasy. Ale takhle bez taky to spíš půjdu vlasy, když jdeme do kina, kde je stejně tmáš, jo. Tam je to vlastně jedno. Dneska nestíhám ani žádnou véču, Jenda je na fotbale, Jenda má zápas, má dneska 1. zápas. Minulý týden měli generálku a výkopnou, tak dneska má 1. zápas jako na ostro. A ze zápasu to nestíhá, tak my si většinou, když jdeme do kina, tak si předtím dáme večeři v Kozlovně, nebo potom, to záleží, jestli jdeme do kina na 5. nebo na 8. Nevím, jestli se všichni obeznámení s tím, jak fungují klasická kina na malém městě, kde není více sálů. Tady se vždycky vysílá v 1, v 5 a v 8, tak nějak, plus minus, občas je nějaký výkyv. A dneska jdeme do kina na 8, takže předtím nestíháme večeři, takže já si udělám večeru tady doma. Pak přijede Jenda ze zápasu a narazíme do kina. No a teď mám na odpoledne ještě nějakou práci. Potřebuji se stříhat vlog a potřebuji uklidit. Jenda mi hlásil, že dneska uklidil koupelnu. Že už udělal úklid koupelny, že umyl sprcháč, záchod, umyvadlo a tak. Koukám, jak je krásně naleštěný zrcadlo tady. A na mě teda zbyl ten zbytek. Já chci dneska umýt kuchyň, vysát a vytřít. Ale nejsem si úplně jistá, jestli to dneska stihnu. Za víkend potřebuji uklidit byt, sestříhat video a pak mám pár takových jako menších úkolů, takových nějaký vyřídit ten mail, upravit tam ty fotky, poslat na schválení a tak dále a tak dále. Takže to mám víkendový úkoly a u všech je v podstatě jedno, jestli to udělám dneska nebo zítra. Takže prostě uvidíme, jak budu stíhat. Tak, vlasy na
otočený. A jdu se prostě do té práce a říkala jsem si, že si k tomu udělám kafe. A vymyslela jsem si, že si udělám k tomu espresso tonic. Kdybych se tady v tom videu přeřekla a řekla bych gin tonic, myslím espresso tonic. Mně se totiž prostě tady to ne plete, ale občas, když přemýšlím na něčím jiným, tak se mi už několikrát jako stalo, že jsem řekla gin tonic, protože prostě espresso tonic je spojení, který nepoužívám tak často jako gin tonic. Ne, že bych gin tonic popíjela na denní bázi, ale prostě mám ho ráda. Gin tonic je takovej ten můj go-to drink, to je takový to prostě, když někam večer jdu, tak prostě gin tonic. To je moje. A už protože mi chutná ten gin tonic, tak prostě chci dát další pořádnou šanci espresso toniku. Espresso tonic je prostě kafe s tonikem. Takhle. A je to velmi jako populární, hodně se to jako pije, dělá se to ve spoustě kaváren a tak. A já jsem to poprvé vyzkoušela na svojí svatbě, kde jsme měli stánek putovní pražírny a dělali nám tam kávu a oni to tam právě, že bylo jako vedro a to, tak to tam dávali jako prostě takový letní drink. No a oni to tam nějak dělali a já jsem to chtěla jenom jako ochutnat, že jsem byla zvědavá a prostě jenom jsem si jako srkla a prostě nějak úplně jako, že ne. Ne, nechutná, jako úplně, prostě jsem si říkala, slyšela jsem to poprvé a prostě jsem si říkala ne, jako říkala jsem si, já bych si dala nějaký jako ledový kafe a oni jako, no my tady děláme jako kafe s tonikem a já, OK, tak jo, ochutnám, za to nic nedám a prostě byl to takový ten prvotní šok, jakože to je divný, to chutná divně. A prostě jsem to úplně zavrhla. No a teď jsme byli s holkama v Praze, tak právě holky si tam v kavárně, my jsme si šli na kafe po obědě a holky si tam právě dávaly espresso tonic, protože bylo jako hezky, bylo teplo a já jsem si dala klasický cappuccino a oni, jak si to tam usrkávali, to chlazený, tak úplně to bylo strašně lákavě. Takže jsem si jako od nich znovu srkla a vlastně jsem si říkala, tyjo, to ale jako není vůbec špatný, prostě člověk nemůže od toho čekat takovou tu klasickou jako chuť ledový kávy. Ale prostě je to něco jiného. Tonik je hořký, kafe je hořký, obojí najednou. A vlastně mi to jako celkem dost zachutnalo. A dneska jsem v krámě koupila několik balení tady těch Starbucks kapslí. To jsou kapsle do Nespressa. A nám Nespresso kapsle došly a tady ty Starbucks měly v Albertu v akci za 89. Takže jsem jich pár koupila a pak jsem šla kolem toniku a tak jsem si řekla, dám si espresso tonik, dneska je krásně, dneska je sluníčko. Uvidím. Nevím teda, jestli se mi podaří jako udělat doma tak dobré jako v té kavárně. Myslím si, že ne, ale snad mi to bude chutnat. Koukla jsem na nějaký YouTube videa s tipama, kde to dělají nomé samozřejmě z nějakého jako super kvalitního toniku a super kvalitního kafe v kavárně. To já tady úplně nemám, já udělám prostě Nespresso a oni tam doporučovali, že je dobrý nějaký jako medium roast kafe, takže mám tady medium roast nějaký Columbia, takže si jdu udělat preso. Já jsem si do toho chtěla dát led a tady Jenda nadělal nějaký kostky z limetkový šťávy, jakože do drinku, já jsem si psala to klasický led. Ok, budu to mít bez ledu. Takže prostě rovnou tonik, nemám žádný jako fancy ve skleněný lahvičce, mám prostě klasický river tonik. No a doufám, že tam ten led nebude moc chybět. Naliju to děsně profi po lžičce. Viděli jste to? Jak mi to steklo vedle sklenice? Ježišmarja. Půlku kafe vyleju úplně vedle. Jo, dobrý. Tyhle jsem fakt barman a barista v jednom. Vypadá to dobře. Myslím si, že to tam bude chybět, že to bude teplý. Je to dobrý. Je to dobrý, ale ježiš, je to fakt dobrý. Ale málo studený. Já jsem asi přišla espresso toniku na chuť. Mít ten led, tak je to úplně dokonalý. Start a fight.
Udělala jsem si véču. Udělala jsem si salátek, lupení rajčátka, olivový olej, olivy, balsamico a na to jsem si dala uzenýho lososa. Mňam. Udělala jsem si jenom salátek, protože v kině se samozřejmě nacpou popcornem, že jo. A mám úklid a malou část stříhání. A nějaký ty úkoly bokem, takže dneska dobrý. Jedeme do kina na film Poslední závod. A doufám, že to bude, nejsem zaostřená, taková asi tím, že je tady tma. No. Tak, dobrý. Jsem zaostřená. Doufám, že to bude zábavný a že to bude děsně napínavý a že mě to vtáhne do děje, protože jinak hrozí velký nebezpečí, že tam usnu dneska. Já jsem dneska úplně vozívaná. Měla jsem 4 kafe, což je celkem jako dost na mě. Se snažím kafe omezovat. Takže jsem měla 4 kafe a stejně jsem unavená. Tak doufám, že to nějak dám. To jsem velice ani nevyprávila. Když jsme byli s holkama v tom divadle, tak tam byl pán vedle Denči a on usnul při první půlce. Denča seděli a Denča nevím, si slyšela, kdo se otočila a pán vedle ní spal a v druhý půlce jí tam celou dobu, celou druhou půlku jí tam chroupal tíkťaky. Jakože furt z té krabičky chrastil těma tíkťakama. Asi proto, aby znovu neusnul. Chrastil tam krabičkou a chroupal. Dobrá taktika. Tak možná si jaký koupím do kina dítěky. Macha na těch schodech jen doví, že máš plný ruce zase. Ale to nebylo tady. To bylo tady. Protože tamhle, vidíš to, jak je tam tady, ta pauza. Tady. To je jendovo místečko. Tady se vyflákal takhle před tím plným hledištěm. Tady ten schod je totiž jako delší. Jo. A ten tě zradil. Co dáš, stínku? Ale nejdřív tak litr vody. A já jsem se nacpala popcornem. Já jsem si říkal, že jsem na půl velký popcorn. Šmatral, a tam bylo dno, ne? Takový ty úplně ty... Už jenom ty slupky tam z toho, ne? Kdo to tam nabagroval? Já to nabagroval, mám hroznou žízení potom. Jež, film byl krásný. Film byl moc pěkný. A já jsem měla i jako Honzovi dal spoiler kamarád na fotbale, ale já jsem to měla s překvapením, protože jako já jsem ten příběh neznala. Nevím, jestli mám jako velkou, asi mám velkou mezeru ve vzdělání, že když jsem viděla trailer, tak to bylo podaný jako něco tam bylo jako, že příběh, který všichni dobře známe, já jsem to neznala. Jako ten konkrétní případ, já jsem opravdu jako nevěděla, jak to dopadne. Takže já jsem to měla i s překvapením a určitě film doporučuji. Mě to zaspojeroval teda spoluhráč, teda díky moc. To neříkej. Nespoileruji, ostatní třeba to taky jenom nezná. Krásný film. Krásně napsaný i ty postavy. Já jsem nadšená. Já se nebudu natáčet za jízdy. Já jdu lidi jenom pozdravit. Ahoj všichni. Co je dneska za den? Dneska je neděle. Neděle je bezva den. A dneska máme krásný počasí a my jedeme... Jeden balíček. Ano. Druhý balíček. Třetí balíček. To, co jste právě viděli, jsou Krkovice. Jsou 3 balíčky. 3 balíčky Krkovice z rančerských specialit, který jedeme právě ogrilovat Kindovým rodičům. Počasí nám přeje, vypadá to na poslední hezký den, takže to chceme využít. To nevíme, já to koukám, no. Ale to počasí se mění ze dne na den. No, ale... Příčíkem mělo by mít mínus a sněžit, teď to zase vypadalo, že ne, teď to zase zmínilo, že jo, jako to je... No, ale nějaký jako... Aspoň částečný ochlazení je nevyhnuté. Zítra má vyplně šesky. Aha. No vypadalo to, že od zítřka bude hnusně. Tak... Jedem. To maso tady nemá být. Jedem. Dobré ráno. Já mám opár. To tady dlouho nebylo. Ani už se tím nebudeme zabývat. Já prostě už to prostě neřešme. Prostě smiřme se s tím, že prostě opary jsou součástí mého života. Někdy víc, někdy míň, v nějakém období častěji, v nějakém období méně často, ale prostě opary
mě provází celý život a asi celý život budou. Už mi ani nemusíte psát, nemusíte mi psát žádný tipy. Já už mám 100 plus 1 tipů, jak se zbavit oparů. Nějaký jsem využila, nějaký z nějakého důvodu ne, nebo se na ně teprve chystám, nebo přemýšlím, jestli vůbec jo, ale už to neřešme. Prostě jenom jsem vám chtěla vysvětlit, že to bílý tady není, že jsem si zapomněla pořádně opláhnout pusu při čistění zubů, ale prostě opár. Jinak pleť vypadá dobře, krásně se hojí. Měla jsem takový, jako jak mě Verča po tom mikrojehličkování varovala, že se mi sem tam můžou objevit pupínky, tak se mi jako objevily asi dva, ale takový úplně jako takový ty mikro, takový ty pórový, takový ty jako povrchový, ne takový ty jakoby bolavý pupínky z hloubky, ale jenom takový ty úplně ty malinký, jenom taková ta jakoby bílá tečička, která prostě okamžitě zmizela a je to jako to, už to nepálí, už ten obličej není vůbec červený, ale cítím, že se nějak jako ještě obnovuje a ten pořádný glow, který se má dostavit, se teprve dostaví. To vím, že trvá třeba 10 dní, 2 týdny nebo něco takového. Ale co vám chci říct, včera večer jsme koukali na poslední díl toho seriálu Podezření a bylo to úplně skvělý. Určitě to najdete to na České televizi, protože to dává na České televizi a my jsme vlastně na ten první díl koukali online na České televizi na stránkách a potom jsme koukali v televizi na druhý a na třetí a jako fakt skvělý seriál. Česká televize prostě tady ty seriály umí a já úplně miluju Kláru Melíškovou, ta je skvělá a v té roli byla úplně jako perfektní. Úplně zase jiná role, než v jakých já ji jako znám, já ji mám nejvíc zafixovanou jako Libuška, jak hrála tu prostitutku ve čtvrtý hvězdě, tak tady to byla prostě role úplně diametrálně odlišná. Tak jenom jsem chtěla říct doporučení pro vás. Skvělej seriál. Teď je 12.05. Já jsem tady dopoledne trávila u počítače a dneska téměř celý zbytek dne strávím u počítače, ale teď si jdu dát oběd. Včera jsme se zastavili vyzvednout krabičky. Tak ani nevím, co tam mám dneska k obědu. Jedna si objednal buchtičky s krémem, ale mě minule moc nejeli. Byly takový jako moc jako zdravý a víte co, buchtičky s krémem, to je prostě takový to jídlo, který když už tak už, jo, který prostě si zaslouží plnou palbu, takže já jsem si dala něco jiného a už nevím co a dám si teda buchtičky s krémem a asi si k tomu pustím první díl Bridgerton. Druhý série, myslím, první sérii jsem viděla dokonce dvakrát a teď se těším na druhou sérii. Jsem na to zvědavá. Myslím si, že jsem ani neviděla žádný jako trailer nebo něco takového, že moc nevím, jenom z nějakých zpráv na sociálních sítích vím, že tam nebude ten Duke of Hastings, ten manžel té Daphne. Nevím, do jaký míry tam bude ta Daphne, na to jsem zvědavá. Ale vím, že to bude hodně o tom Anthony, se jmenuje, ten brácha Daphne, který jako jeho postava mě hodně bavila taky v té první sérii, to byl super, ten mě bavil dost, ta jeho jako příběhová linka, tak jsem zvědavá, kam se to jako vyvrbí, do jaký míry tam budou ty postavy, co byly v první sérii, nebo co bude jinak. A co jsem si všimla, že jedna z těch nových postav druhé série, která nebyla v první sérii, hraje herečka, která hrála v Sex Education. Takže podle toho jsem usoudila, že nás tam čekají nějaký nový postavy. A pak jsem měla nějaký naštvaný video, nebo takový jako v uvozovkách naštvaný video na TikToku, nějaká holčina to sdílela, že jako WTF, už koukám na pátý díl druhý série Bridgertonu a ještě žádná postavová scéna. Protože jako ta první série, to bylo jako pořád, jo. To bylo od začátku až do konce postelové scény. Takže jsem na to sama zvědavá. Jdu se mrknout, co mám k tomu obědu. Aha, OK. Takže nějaký kuřecí s rýží to vypadá. Jo, myslím, že tohle je se sušenýma rajčatama nějaká pomáčka. Další moje přání ohledně Bridgertonu, který podle toho prvního dílu, já jsem ho teda ještě nedokoukala, protože je na mě moc dlouhý na to, abych si takhle jako vprostřed pracovního dne prostě pustila hodinu 10 seriál. Takže jsem viděla asi půl hodinky, ale vypadá to, že se mi splní moje další přání ohledně Bridgertonu a to je, aby tam měla větší prostor Eloise, protože Eloise
je tam moje s přehledem nejoblíbenější ženská postava od začátku, už od první série. A v té první sérii mě prostě štvalo, že je to celý okolo té Daphne a ta Eloise tam prostě nemá opět tolik prostoru, takže se těším. Co ty, Božku? Mám za sebou procházku s lupem, procházku na páse, tady mám večeři a jdeme koukat asi na nejhoršího spolubydlícího. Viděli jsme prvního, ta pseudobabka, teda mě se pak o ní zdálo, jako to celé. Fakt? Já jsem z toho byl jako vyukaný. Já jsem úplně z toho vyukaná z týba... No já jsem to, protože oni o tom mluvili v opravdových zločinech, takže já když ten příběh jako začínal... Tak tady ta cena tý úvodce, když ten příběh začínal, tak já jsem jakoby věděla, co se tam stane, takže jsem z toho nebyla tak úplně vyděšená, no. Tak jdeme na druhý díl a je to super série. Ahoj všichni, zdravím při úterku, na oparu se mi začíná jít strup, fáze hojení započata. Dneska jsem si říkala, že bychom mohli otestovat nějaký ty novinky ze Sephory, ne úplně všechny. Já jsem ještě opatrná ohledně líčení. Dala jsem si na obličej jako základ pořád tady ten cover. Jsem pořád jenom pár dní po ošetření, takže ještě úplně si nechci dávat nějaký extra make-up, takže jsem si dala jenom tady ten cover a dala jsem si jako malinko korektorů na kruhy pod očima. A přece jenom už je úterý, už je to pár dní ošetření, už nemusím být zase tak super opatrná, ale prostě nechci si dávat ještě úplně jako plný make-up, chci nechat tý pleti prostor. A říkala jsem si, že bych mohla otestovat ty dva produkty od Rare Beauty. Tu krémovou tvářenku, tu taky pleť zvládne, dát si trošinku. Tu chci otestovat, abych dodala té pleti trošku barvy. A potom vám chci ukázat, i když už jsem jí otestovala, tu Rare Beauty řasenku. Ta je skvělá. Ta je skvělá, takže vám to ukážu na kameru. Ale jako první ta tvářenka. Mám ji v odstínu Encourage. A je to strašně krásná barva. Taková přirozená. Já jsem se trošku a rozmažu štětcem. Ten stín je fakt krásný. Taková krásná přirozená barva. Tu budu používat hodně. Teď vám ukážu tu řasenku. To jsou řasy, co? To je dílka, to je objem. Zvěstí náhaly. Ta řasenka je fakt skvělá. Jsem oblečená, moje OOTD. Tady ty tenisky na platformě jsou Puma. Kalhoty jsou Ralph Lauren, který jsem ulovila před časem na Vinted. Tričko je moje, od značky moje. Tady to volánový, džíska Vinted. S motýlem od Natálky, jak jinak. Naušnice jsou z nějakého úplně jako random obchodu v Táboře, asi tak za 20 korun. A kabelka je od Polín. A já jedu na nechty. To mám krásný nechty, takový fialkový, jarní, krásná barva. A je to vždycky takový, že já to vidím na tom vzorníku a prostě někdy ta barva reálně na těch nechtech třeba nevypadá úplně tak, jak jsem si představovala, nejsem z toho tak nadšená, někdy to vypadá úplně přesně, jak jsem chtěla a někdy to vypadá ještě líp, což je přesně tenhle případ. Jak jinak? Už je skoro jedna, mám hlad jako vlk, takže já si jdu přihřát krabičku. Dneska tam mám segedín. Nějaký fit zdravý segedín. Mňam. Segedín úplně miluju. Naložený kufr. A jedu na trénink. Obří tašky, těším se, až to všechno předám. Konečně nebudu mít zbytu skladiště, protože já jsem na sebe objednávala veškerý kostýmy, jsou tam nějaký teplákovky a já nevím co všechno. Objednávala jsem na sebe kostýmy všem týmům, takže postupně to chodilo a teď na poslední chvíli samozřejmě jak jinak přišla ta největší vlna. Já měla celou pracovnu zavalenou věcma, tak se těším, až se toho zbavím. A dneska máme takový delší trénink. Dneska máme trénink odpoledne jako klasicky. Všechny skupiny za sebou a potom na konci máme veřejnou generálku. Máme normálně trénink do 6
a máme od 6 veřejnou generálku, prostě s, jako s kostýmama ukážeme tu sestavu prostě v celku tak, jak je. A můžou se přijít podívat třeba rodiče, nebo někdo, kdo třeba nepojede na soutěž, nedostane se na soutěž, nebo já nevím co, nebo to prostě chce vidět víckrát, tak aby jsme si to zkusili pořádně na nečisto s kostýmama se vším před soutěží, tak dneska generálka. Tak se těším, jak to bude vypadat v těch kostýmech dohromady, protože to je vždycky takový, tak uděláte ty choreografie a teď nějak jako objednáte nějaký kostýmy a řeknete si, to bude dobrý, to bude slušet všem, to bude vypadat hezky, tohle bude efektní, tadada, tadada. Tak se těším, až to uvidím. Můžu říct, že se mi hned na to Survivora kouká líp, když vím, že je Nikča doma a je v pořádku a už je to vlastně jako všichni jsou v pořádku a je to nějakým způsobem jako už rozhodnutý, tak jsem hned taková jako klidnější. Když jsem na to koukala s pocitem, že prostě Nikča je tam někde v Dominikáně a jako nevím, co se tam děje a to, tak jsem z toho byla taková jako nervóznější, když to teď jsem hned taková nějaká víc v klidu, když na to koukám. Zajímá mě, kdo z vás na toho Survivora koukáte. Vím, že jsme párkrát už sdíleli nějaký věci, názory a tak. Zajímá mě, kdo je váš favorit. Komu fandíte? Moje favoritka je Johy. Ač samozřejmě Nikča je moje kamarádka, tak prostě Johy z hlediska jakoby té hry a z toho, jakoby, jaký tam má nějaký ty výkony a tu taktiku a tšo. A zároveň Johy je prostě podle mě strašná sympatianda. Už jsem ji začala sledovat i na všech sociálních sítích, včetně TikToku. A prostě Johy je moje favoritka na výhru. Ty já fandím. Takže dejte vědět, komu fandíte vy a kdo si myslíte, že vyhraje. I když Survivoru se to prostě strašně těžko jako odhaduje. I když nevím, jak v tomhle. Třeba v tom americkém, tam je to fakt tak, že prostě nedokážete říct, protože tam kolikrát to fakt vyhrajou lidi, kteří tam od začátku prostě jsou třeba v těch výzvách slabší a tak, jenomže prostě občas tam jako ty aliance a nějaký osobní imunity a takovýhle věci, tam prostě často jako dokážou totálně zamíchat ty karty. Nevím, jak se to podaří v tomhle, ale těžko se to v těch amerických se to hrozně těžko odhaduje. No. Já tady ten blok ukončím. A já se s váma loučím, mějte se moc krásně, děkuji, že jste se dívali a vidíme se zase za pár dní u dalšího videa. Čauky!